Ahoj rytíři, tady Brýzgal z rytířů Kladno. Chtěl bych vám všem popřát krásné prožití vánočních svátků, všechno nejlepší do nového roku a doufám, že se brzy uvidíme na Zmáku a přijdete nám zafandit. Čau, to je Edvard Strálmax. Gribu jim svícem nové let, priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Hello Kladno fans, Devin Sidorov here. I hope you all have a Merry Christmas and Happy Holidays. Ahoj Kladňáci, chtěl bych vám popřát krásné svátky, bohatého Ježíška, hodně pohádek, pohody s rodinou i kamarády. Užijte si to, doufám, že si trošku odpočinete od těch denních stresů a že naberete síly do nového roku, kde doufám, že nás budete chodit podporovat i nadále na naše domácí zápasy a že nás budete hnát za dalšíma vítězstvíma.